Já vás znovu vítám, teda, u nového sezení Sokronové pomsty. Minule jsme skončili poněkud havárně, kdy naši hrdinové se ocitli v prekérní situaci, a to v vlastně prasklině mezi horami. A tam se staly dvě krásné věci. Aulin se možná zabouchnul, ale po vás teďkon jde, jak to říci, něco poněkud, někdo by řekl roztomilého, ale někdo by řekl nebezpečného. Sven jde, a.k.a. Paťo. Ano. Ty vidíš, jak se na vás ta bestie vlastně otáčí, znova zařve. Tento pach rybiny a zároveň masa jde s tlamy tohoto velikánského prehistorického něčeho. Nedokážeš to identifikovat. Nikdy jsi to neviděl. Ale okamžitě víš, že to má hlad a že ty si nejspíš jeho, jak se říká teď na Velikonoce, chlebíček. Takže co děláš? Vidíš, že Vivien sice statečně se na to chychtala, ale tak trošku i omdlela. Z důvodu Frostbiteu. Jelikož už má druhý level Frostbiteu, tak už nemůže moc dělat pár akcí. Já ji čapnu a běžím s ní zpátky do toho úkrytu. Slyšíš jenom tyhle ty příšerně hlasité a rolí mi Athletics. Protože neseš těžký tělo. Někdo by měl držet dietu. Jo. Teda cože? Možná. Kdo ví. Athletics, ty mám zde. Yes. 1krát, to máme 16, 2krát. To máme... Uvidíme, jak si tato přerostlá velikánská určitě friendly ještěrka poradí. Máš neštěstí. Ale zároveň štěstí tvého terénu. Ty dobíháš ukrutně na x a x do toho vlastně průřezu mezi těma horami, kde jste zaparkovali pro noc. A jenom cítíš, jak ti čapne něco za oblečení ze zadu a vidíš tyhle ty jak ti čapnou za tvé gatě a za tvé oblečení a je to jako takový ten Looney Tunes efekt, kdy běžíš na místě a ono tě to drží, ale vidíš jenom tu jeho hlavu, jak se tam takhle jako zasekla a ty jenom si křupnutí tvých oblečení a kožešin a potom mrdneš sebou vozem a zdrháš dál. Celý udýchaný od sněhu a přiběhneš k prekérní situaci, kdy vidíš, jak nějaká kanibální dravka si očividně kousla do něčeho živého. Kde to seš tu? Ano. Tak vidíš, jak to vychybí na takhle skoro u konce na ocasu všechna srst. A je tam takový kouslanec jakoby a Lefária se neobližuje s pánvičkou. Já se na ní šklebím. Je prostě typický mateřský pohled, nebo spíš škleb. Já si tam jenom jako vyhačám a prostě si tam jenom tak oblizuju prstíky. Yep.
Ocas není k jídlu, Lefario. Já ho Ale on potřebuju. vypadá jako dobrý jídlo. Během toho, co oni se tam hádají o tom, kdo vokusuje čí ocas, tak já zahodím tu Vivien jako na zem a zařvu na toho ještěráka, že tohle by kurva stačilo. Rolni mi animal handling s nevýhodou. Mezitím Akio, ty se probouzíš kvůli tomu řevu, který se prohnal celým tím průsmykem. A samozřejmě vidíš všechny, a hlavně Vivien, která je na zemi, celá taková zmrzlá a klepající se. 8. Políbíš prdel kosům. Vypadá to ještě víc na straně, že se opovažuješ na tom mluvit. Ale nedokáže se dostat do toho průsmyku. Jste zatím v pořádku. Jste No, zatím zdraví. nejspíš, děkuju. Taky děkuju. Vypadá to, že jste zatím v bezpečí, ale nevíte jak dlouho. Já začnu na tom mluvit tý predátoří řeči. Nevypadá, že by to s tebou chtěl komunikovat. Vypadá to jako ztráta času. A zároveň, když se kouknete na Svenderela, tak vidíte jeho holou prdel. A celý záda. Já se teďka na nějakou dobu prostě transformuju, no, aby... Chybí Aby ti mu chlupy. dorostla srst. Ale jo, máš tam takovou chlupatou prdel teďkon, takže díží. Je ti trošku lépe, ale to oblečení jen tak nezašiješ. Kéž bys měl matku. Ach jo, u sebe. Já během toho, co tam je, tak furt se snažím na tu bestii mluvit a říct jí, o co jí kurva jde, že jestli má hlad, tak stačí ho poprosit. Aha. Predator language je na masožravce, ano. Je to hlavně na Beast, kvalifikaci a takové. Roníme Persuasion, Intimidation nebo Survival. Počkej, já jsem kouknu, jestli už mám vlastně na tom levelu, co jsem potřeboval. Prdele, to jsem zrovna nechtěl zmáčknout tohle čudlík. Mezitím, Momento. Akiro, jak na to asi všechno reaguješ, vidíš tam všechny u ohníku, ty jsi se probudila, máš 2 feretky na rameních, Ramenech. nech mě být. Ní. Připojím se k ní. Zeptám se jí, co se tady děje. Čím víc pán Svenry na tom mluví, tak tím víc slyšíte tohle z dálky vlastně. Co říkal? Jenom řvaní. Intimidation, Persuasion nebo... Intimidation, Persuasion Survival. nebo Survival. Kun... 12. Rovnám si, jak je tenhle sen ještě tough. On se na tebe koukne a uvidíme jestli si rovne dobrý intelligence check. Je dostatečně chytrý na to, že ví, že dokud nevypadnete, tak se tam nemůže dostat, takže ještě po tobě takhle chňápne jako drápem. Ale potom začne odcházet. Já na něj zkusím jenom, kdyby se k nám přidal, mohl svým masa, pokoko, jdeme zabít obra. Rovni mi dexterity saving throw. Oh fuck. Tak si čura. 15. Doslova ti milimetr od tebe vidíš zuby. Velikánské zuby a i hned takhle zalezeš jakoby zase hloubějc. Ty tesáky tě vidíš si natolik, že ti z toho prdne, že si to trošku uprdneš do sněhu.
Ale hej, sníh je na tohle perfektní. Nesmrdí to. A ani to nemusíš uklízet, stačí to zahalit. Další bobík. Yes. Let's just say, literálně jsi usral do textu a pak to zase odchází na straně. Že to nemůže mít papání, který mluví a je drzí. Já bych to taky možná zkusil jít a mrknout, jestli můžu. Takhle. Vidíš Akiru a Lefáriu, takže opustíš a jdeš za Svenredem, který vypadá očividně na to, jak je velký, tak docela zastrašeně. Jakoby, Svenred, řekni si, jak vypadáš, nebo co se děje teď v tvé postave nebo v tvý hlavě. Paťo. Já jsem momentálně uražený, že jsi se mnou nechtěl povídat. Některé ty monstra taky musí mít dostatečně inteligence na to, aby se s tebou povídali. Jsi dostatečně chytří na to, aby mluvili lůl. Holda, něco mě napadlo, jen že to mám. Já... Lilo, ty vidíš jenom sníh a nic. Jenom velikánskou pustinu. Já jenom dojdu ke Svenridovi, jenom že... co to bylo zač? Vypadáš docela na tvé poměry. No, jako vystrašný děcko, co si budem. Nevím, co to bylo, ale chci to jako kamaráda. Já se praštím do obličeje a že... Bože. Já se na ní kouknu, čapnu jí zadem a já začnu s ní třást jenom. Chápeš, jaký by tohle byl game changer? Já jenom jo. Lilo, ty jediný, co vidíš, jsou tyhle gigantický tříprstý stopy. Dám do toho svou nohu, abych viděla, jak je to velký. Je to velký jako možná tak 12 Lyle. A jsem mu teď malou nohu? Ono teď asi sedělo. Ne, jakoby na výšku, jako člověk. Jo, takhle. Já jenom, ty vole. Já jenom, OK, už ti začínám rozumět. Chci to ulovit, ale nechci to zabít. Godem. Buď jsem úplně blbá, nebo se začínám víc chovat jako ty. To není dobrý. Mám dítě. To dítě vykoukne. Já jí pokud a jenom. Já 8. No, pravda. No, jaký je plán? Jenom na ní a na tu Litáriu a jenom svým způsobem 10. Lamo. Já se jenom nevinně usměju. Furt s tou pálví. S tím koření. Na koho, že se mrkneš? Na Letáriu a na koho? Tebe. Výborně. Já si toho všiml, jenom že, hele, nejsem už dítě. Už vím, jak to tady chodí a že to tady není, že si, prdele, teď mi vypadla věta, že ten svět nedá nikomu nic zadarmo. Nejsem blbá jako předtím. Já pošlu Ovinovi message, jenom ať se nevrací a dává si bacha. Ovin ti pošle jenom Lenny face gif. Akorát Ovin jakože Owlbear verze. What the fuck? Jenom přijdu za ostatníma a jenom tak máme průser. Jak jste určitě viděli, jde nám po krku taková velká ještěrka chlupatá. Basically Ovin ti by the way tohle pošle do message. I'm afraid. Boj se. Ty jsi takovej
Really? Yes. Oven si užívá svoje klidné chvilky. Anyway, pokračuji v konverzaci. Jde nám po prdeli obrovská chlupatá ještěrka. Takže jistíme. Nejlepší bylo dostat jí na naši stranu. Letário, v podle tvé toho- hlavě se ozve jenom, že potřebuji větší pánev. Máš zas hlad. A to znamená, podívám se na Letáriu. Chceme si z ní udělat spojence, ne velkou večeři. Ať si rozumíme. Večeře je lepší. Není, potřebujeme něco, co nás může chránit. A co vás, ukážu prstem na ní a na Cassie. A hlavně, co vás dvě ochrání. Já se zvládnu ochránit sama, ty máš tupý dítě. Kes, já tebe koukne, že more a dost. Kamo, Casey vytahuje díku na tebe, Letário. Demo bývám. Kamo, já za Se to... kouknu, že on ta Cassie. fakt. Agresivní dítě. Já čapnu Cassie, dám si, vezmu jí díku a jenom, že tohle nech na mě. Dojdu k Letárii a dám jí opáka. Lejlo, jenom rolni mi strengček. Motherfucker! Kamo, jestli prohraju proti dítěti, tak jsem fakt slabko. Brare. Počkej, jen to musím naklikat. Makaj. Co to bylo? Strength check? Yep, Saving klasický? klasik. Vidíš, že Cassie není v tvý ruce, nemáš díku, nemáš nic, nemáš dítě. A Lefario, ty cítíš kousnutí do tvý nohy. Já se k ní otáčím a jdu hryznout taky. Kamo, moc. Hej, Ok, nepapat. hodně mi prostě klasický unarmed strike hit. nech mojí dceru. Jsi? Ne. Počkej. A. 21. Damn! Jo, to jí hitne, ty jí kousneš, a kam jí chceš kousnout? Má je fakt malá, je to kotě. Kde má... Nebo ne, jak no mé matky jako drží ty kočky za ten krk, tak někam tam. Jo, ty jí chceš prostě chytnout jako do pusy? Jo. A prostě ji někam, ne jako úplně jako odhodit, ale tak jako, že lehce odhodit. Že bude dramaticky si ji švejnal, ale ve skutečnosti je to, že ji prostě položíš do sněhu. Jo. Ale takhle se zapadne, že wait, anyway, jo, ty ji tam položí a ona je, že Já tam prostě facepamu a jenom, že Fenrir, nemůžeš si tu Letáriu trošku sklidnit? Já na něj zavrčím. Brau. Vr. Brr. A si jen před sebou to Fenrir jak facepalmu je z dvou situací. Z Avelina a těchto tří. Já jdu pro Cassie, čapnu ji a dám si ji vlastně do Bubas. A jenom, že. A ty! To si spolu vyříkáme potom. Jenom na tebe mám koukne, starosti. jenom na tebe koukne, že já bych vyhrál. Já na si jenom jako vyplásnu, jak si taky jde, že ha, máš problém. No jen pojď, takhle chce vylézt, ale já si představuji, že už Léla má si dává pozor, že ne, Jo, já jenom, že. A ty, Lefario, neznamená, že když jsi draw, že si budeš vyskakovat. Jsi starší, měla bys jít příkladem. Já, pak jenom, že, do prdele, mluvím jak moje máma. Ježiši. Máš flashback z Family, když si tak trošku zakousnul až moc kuřat. Yes. A jenom tvá matka řvala, že co si to zase udělal, jo, ty vole, tohle co nemůže dělat, tolik kurat, co budeme jíst příští zimu, a jo, jsi jak tvá matka.
Já jenom, bože. Nevím, když se kouknete ven, už se stmívá. Máte si v plánu dát, že je Hong Mi Mi Mi? Protože někdo z nás by měl lídat. Já mám v plánu Ano. být lehce nasrátý, protože nevím, co mám dělat. A vymýšlím plán. Takže jsi na hlídce. Okay. Ano. Ok. Všichni si zatím dejte long rest. Kronos Fenrira, který hlídkuje. Páťo, rolni mi perception. Jestli si něčeho nevšimneš přes tu noc. Perception, jo? Já ho třeba jako v noci vystřídat, aby nemusel být jako celou noc hůru. Je to na vás. Jako já nespím zase až tak dlouho, já mám jako ten elfský trance, nebo meditaci, nebo jak se tomu říká. Dravové nemají meditaci, teda myslím, to má jenom elfové. To mají všechny druhy elfů, takže I draw. Jo. Aha. Magic sleep. Myslíš, že mají passive perception nestačí? Kurva. Ne. Je to nás sežere. Jej. Jo. That's all. Jo. No. Nevšem. Nemůžu se k němu všet na tu hlídku, ale jít s jeho protestama třeba. Nevidíš nic. Ale... Litário, máš takový noční můry. A výborně. Máš noční můry o takovém vlkovi. Ano. Ten vlk je obalený v různých těch vlastně očižích. A jen na tebe koukají dvě červené vlčí oči. A říkají, Lot, je to, proč jsi naživu. Rolni mi Constitution Saving. Ano. Bezdůvodně. Bezvojně. Tebe všechny sežrat, haha. 7. Jo, takže já si rovnou. To jsem chtěla. Z Fenry ty sice nic nevidíš, ale vidíš, že Lefaria je náměsíčná a jde do vašich zásob. Já za ní přijdu. Ne. A vidíš, že náměsíčně papá maso. Všechno, co máte doslova fakt rychle. Sonic Speed. Jako sekačka na trávu. Že... Vidíš, že jí i to syrové. To není žádná novinka. Já k ní přijdu a jenom úplně nervózně jí dám ruku na rameno, jenom že ne. Kramst. Jo, Kousne tě já fakt těžce. Tak silně, že krvácíš. Rovneme si... jestli se zbudíš, nezbudíš. Z Fendery dej si 6 damage. Goddamn. A ty i trošku cítíš, jako kdyby ti cucala tu ruku, že jako ta krev je mňam. A kouše pak zpátky do toho masa. Vypadá, že si fakt užívá to hlavně syrový maso. A pak se i Já otočí jenom vlastně. a prostě jí strčím do sněhu. Ty strčíš do sněhu, ten kontakt tě Lefario okamžitě zbudí, protože brr, to škodí. Já vyskočím jako kočka prostě. Zima. Všichni by the way spinkáte asi v karavanu, s Fenry byl jakoby venku. Já u ohně. Jo. Kdyby mě nahoru budil na hlídku, že jo, tak ať to nemám daleko. Tohle to nikoho z vás jiného nezbudí, takže Lefario a s Fenrirem už na konverzaci. Lefario, cítíš se lépe, o něco plnějc. Jako by si měl dobrý obídek. Já se jenom oblizu jako koutky u pusy. Celé od krve. Odlizu úplně všechno. Ani žádná kapka tam nezůstane. Yes.
Já se na něm, nevím, jaký to probralo, já na něm jenom, děláš si prdel? Co? Takhle mě pokousat? Já a pokus a tebe, protože bych tě kousala. Vidíš Ukážeš extrémně to Pavlovi, gigantický, ukážeš to Pavlovi. ano, vidíš fakt velký kousanec, jakoby. Já se na to koukám. Jako sice tam vidím, že to je úplně stejně totožný jako moje jako kousance, ale takhle já nekoušu. Mhm. Takhle moje kousance nevypadají. A když bych kousal něco, co smrdí jako mokrý pes. Co jsem? Já se na ní podívám a jenom to vysvětli ty mě, proč mě jako pokousala. Já tě nepokousala. Asi máš nějaký vidění. To jsou jen asi špatné sny a pokousal se sám. Já si povzdechnu a jenom prostě si tu ruku začnu, si ošetřím prostě základně bez toho, aniž bych to použil healovací spell. Prostě si ji obalíš, easy business. Yes. Rolni mi historiček z Fenrir. Nepamatuju si nic. Tohle je povědomí, ale nepamatuješ si to. Už to je dávno, co jsi byl v Jotunheimu nebo prostě v tvé zemi, takže to dává smysl, ale všimne ti něco na zadečku tvé hlavy, že něco je divný, ale jsi hlavně taky hodně unavený, chtěl by to možná spánek. Víš, že mě můžeš zbudit i jinak, jestli chceš, aby jsem tě vystřídala na hlídku, víš? Nemusí mě hnedka házet do sněhu. Já si tam někam odcházím a jdu si tam čupnout a jdu prostě hlídat a dělám, že nic. Páťo, jdeš si lehnout na long rest? Yes. Ok, dej si long rest. Kolik máš pasiv? Perception. I tak se rolní to. Perception. Eliško. 22. Jo. Neumím počítat, ale 22. Ok. Ty, jak takhle hlídkuješ, tak slyšíš. Pič meluzína. Spíše zavití vlku. Já tak jako lehce jako odstupuju dál jako od toho vstupu do té jeskyně. A vyndávám si jakoby svůj malý mečík jako připravená k boji a úplně se tam tak lehce jako klepu páč prostě vlk a vlk ne. Vlk fuj. Mhm. A vidíš takhle z poza jeskyně na tebe vykoukne bílý vlk, který tady očividně vypadá, že si tě vyčmuchal pomocí té krve, co s Fenrirem mě na ruce. Jeho očička jsou velice červené, máš to v DMs a vypadá, že tě chce spapat. Já se tak jako lehce uklidím, že je to bílej vlk a potom jak slyším těch očí, tak se znovu vrátím do nervů, že je to červený. A já tam chci do prvního člověka, který tam je blízko nějak vedle mě, nějak kopnout, aby se zbudil, nebo něco po něm chodit, aby se prostě zbudil. Kde tak si zčupl, jakoby? Někam jako tam doprostřed, nebo... nějak, jako lehce, k tomu, jako lehce dál u ohýnka, jako furt blízko k tomu ohýnku, ale ne úplně tak u vidíš, ohýnka. vidíš ocas Lejly. Šlapnat nebo co? Až to probere. No, Ale jako stále... Nádherný sen, ano. Stále dávám pozor na toho vlka. Kdy to?
Yes. Měla si nádherný sen o tom, jak si hraješ s hodně kočičkama a chilluješ mega a máš miliardu dětí. Každý den to maxi. Ale najednou tvůj ocas spadne a kousne ho velikánský snín a ty se probereš v bolesti, když něco duple na ocas a zamrmláš, ale pak slyšíš vrčení a Lifáriu, která je u tebe a tvýho ocasu a jako stoupá na něj, jako kdyby to byl takový ten čudlík ve výtahu na zavření dveří. Jo. Já ho hnedka přitáhnu k sobě ten ocas a jenomže ty jsi mě mohla schodit trochu líp. Je tu pes a pes. Schovej se za mě a vytahuju líku. Ty vidíš teda, přišel druhý fucking vlk, to je ještě lepší. Ano. Je to smečka. Ano. Tyhle dva vlky, a ti pošlo ještě toho druhýho, ten je ještě větší, vypadá jako alfa. Kamo, toho bílého chci jako peta, ty vole, I need it. Že vypadá cute. Jo. Nebude ten. A ten velký vypadá jako so cute. Tak bílý pravý. A It's me more. Lefario, ty jak jsi schovaná z Fenrirova family tady furt je tady ještě Murdak. A k tomu Manatik je u Manatik je mrtvý vlastně. Jo, co? Zraněný. Páťo, ty máš jen Murdaka teďkom v sebe, ne? Pokud se nepletu. Jo, protože Owen si šel zaštítit. Jakže je mrtvej, ty vím. Nebudu zprostý. Ne. Není mrtvý. Nebudu zprostý, neboť bych ti musel ublížit. Ne, neboj. Není mrtvý. Já si to pamatuju, jenom jsem se přeřekl. Je zraněný. Anyway. No, já jenom zařvu. Stávejte všichni, máme společnost. A ne moc přátelskou. Chtěla být potichu, aby jsme jako více nerozuřili, ale tak dobře. Jsi normální? Myslíš, že to tak, myslíš, že Dám ti Devil's Bargain. Buď zbíjíš celou skupinu, ale přivoláš další vlky, nebo ti dám šanci, aby ti Lifaria dala do pusy fucking ten ocas nebo něco. Tam dobu si moji ruku, ale mu to tam nervu, až polokne třeba. Je to jak je to vy. Hele, se tu se v lese, někdo tady je. Když si říkáš přivolat buď to víc vlků, ale budu mít větší šanci, anebo dobře, vole, tak to necháme teda na Lefárii, ať to teda udělá. Eliško, ty vidíš, jak se Laila chce nadechnout a zařvala si ze všech plic, ale dáš jí ocas přímo do pusy. Dané, máš hodinu zpoždění, víte, já mizím. jo. Máš hodinu zpoždění. Kde jsi byl? Tak. Já jsem nevěděl, já jsem to fakt dneska kontroloval. A já nevěděl, co dělat ty zprávy. Minule jsme se dohodli přece, že v 17 dneska je Windy. A mohl se zeptat, když tak. No, dobrá, zklamaný jsem z tebe, dostal jsem menší punishment, máš Frostbite level 2. Ale mám tě rád, takže máš štěstí, vole. Nevím, teď všichni spinkají, dej si long rest, pane Danoušku. Lefario, ty teda zaspeš Lailu, která ti dá takový, že víš teď to fuck you a jde zase, jde dozadu, ale takticky, aby jako když se chránila své child a ty slepice, protože ty vlci nejspíš nejdou jenom po vás. Dej jsme chicken. A Lefario, koho se pokusí zbudit dál, protože vidí, že ty vodci už jako jdou dovnitř a pokud zařvou slepice, jakoby literárně i jako,
že by je zakokrhají, tak se nejspíš se vele něco horšího, než jenom, víš, malý fight. Je Svenril si šel hajnout dovnitř, nebo... Svenrir, jako- Vivien a představu si Clary, kde pak máš ty postavu? Ty jsi šel taky dovnitř, nebo u ohně? U ohně. Ok, tak Akira je venku, Layla je venku, ty jsi venku, Svenrir a Vivien jsou vevnitř a Murdak je jediný vlk v této skupině, který je na vaší straně zatím, tak je venku taky. Tak já budím Akiru. Taky nějak tam jako nějak do nich žduchám. Přestáváme. Akira, máš krásný sen o tom, že je to tvá vzpomínka z tvé království tvé rodiny, ale probudíš se, když tam najednou přistane velký sandwich přímo do tvého ksichtu. Hej, More, co mi kupuješ? Ale ty Máme cvičí. návštěvu. Nevypadá nadšeně. Spíš nenadšeně. Já ti pošlu mlemíko, jak vypadají ti voci teda. Jsou očividně docela hladoví a engí a trošku rar, jako že tě koušnou asi. Je ti sní fretky. Je pokožu taky. No. Jako jo, jsou to pejsci, ale divocí. Já si teď nepamatuju, já můžu mluvit se zvířatama, že? Ty můžeš mluvit s fretkama. O. Ale Však počkej, já se ti jenom kouknu. Ty to máš Předtím jako jsem spell. mluvila. Ty to máš jako spell, jestli chceš mluvit se zvířaty, ale musíš to castnout. Chceš castnout mluvbu se zvířaty? Yes. Dobrý, tak si to zaklikni ve spelech. A můžeš s nima ofikom mluvit, jestli chceš. Dobrý den, paní vočci, co si přejete tady? Mezi námi. Jenom ten jeden větší vlk, jaký v obrázkovém zdroji je to ten první, který jsem ti poslal, ten víc krvavější a zuřivější a na tebe jenom vrčí a říká maso. V této pustění Jotunheimu chceme jenom maso. A vy vypadáte jako skvělý zákusek. Ale no tak, můžeme se na něčem ani domluvit, ne? Na čem by jsem se měl dohadovat, když jsme v přesile? Stačí jedno zavití a vaše slepice jsou naše kořist. A vy taky. Stačilo by jenom houknout. Takže se s náma nahodláte domluvit na nějakém příměří. Rolni mi persuasion, jestli nějak dokážeš přemluvit. No, ne. Pokud budeš víc mluvit, tím lépe budeš chutnat. Se jenom poblízne a kouká na tebe. Tvoje dvě fretky zafňučej. Schovaj se. Jo, máš lepší sluch, ale jsi v long restu. Ale rolni mi... Rolni mi con save. Jestli se zbudíš. Tak mám bodí. Jo. Teď jsme se překlikli. Pohodě. Svenre, ty spinkáš a najednou tvé ouška takhle začnou zaznamenávat jako sonary něco.
a ty se probouzíš s Vivian hned vedle tebe, která tam spí nějakou obráceně z nějakého důvodu. Trošku šíleně. A medituje. Já jsem vlastně v povozu, no. Dane, ty nic, ty nemáš vystříbřený sluch. Ale slyšíš mluvu vlku a nelíbí se ti to, protože ty znáš ten akcent. Tohle jsou jotunheimský divočí vlci. Krutá zvěř, která možná má něco z dočinění s určitým vlkem, který je podobný tvému jménu. Já se nenápadně vykouknu z toho povozu, kde bych měl být. Teda, Vidíš to pamatuju. dva bílé vlky, které jsou zbarvení a vrčejí vlastně na Litváry a Akido. Takhle vypadají, tam ti to zvidím. Leila se tam chrání dítě a uklidňuje slepice, které spí. Vidím někde nějakého většího vlka. Rolni mi investigation. Vidíš, úplný hovno, je tma. The fuck? Vidíš, že mají hezký zuby. Mají dental nejspíš. OK, tak vidím nějakýho, který ke mně nejblíž. Jsou tam ti dva. Nejblíž k tobě není ani jeden. Musel bys udělat jakoby seskok a pokud uděláš nějaký krok, tak si je všimnou. Víš, ale je zvláštní, že jsou jenom dva. Tvoje znalosti vlku ti říkají, že smečka je jenom za rohem. Mimo tuhle jeskyni. Já jsem zrovna chtěl říct, že bych chtěl zavětřit ve vzduchu. Jo, tak mi rolni. Já ti to dám s výhodou, protože máš Murdaka už docela dlouhou dobu od štěňátka. Dej mi survival s výhodou. Cítíš ještě poblíž, tak 6 vlků. A jeden z nich je pěkně macatý. A když takhle koukáš na ty spací slepice, tak jenom tvé oči ví, že pokud se nezdechnete nebo něco neobětujete, tak nedopadnete dobře. Já jsem přímo vedle masa. Dá se říct, je tam už ale jenom doslova jeden den jakoby rations. Pokud jim to dáte, tak to budete muset lovit. Vyhodím ven tu krabici s tím masem. Dobrý. Out of nowhere Akiro přeletí fucking krabice. To tě, of course, trošku vyléká, že bude a ti vlci okamžitě zavrčí jak čurák. A jo, po chvilce čmuchání jenom na tebe koukají Akira, že vysvětli, co to je? Vyskočím já a v predátoří řeči řeknu, to je maso. Abyste nás kurva nechali bejt. Rolní persuasion či intimidation. 7 dokonce. Hele, ty nejseš dneska moc strašidelný, ty jsi nějaký jako mazlivej, co?
Ne, jsem unavený, vypadám jak bezdomovec. No, kouká na bezdomovce a jenom že... Fair enough, berem. A jeden z nich to takhle otáhne a pak jenom vidíš takový stíny jakoby vlku, jak to takhle nesou jakoby nahoru po těch stěnách, ty praskliny. A potom na tebe koukají a pak na ty slepice. A jenom, že... Tohle stačit nebude. Dej nám jednu. A necháme vás být celý průsmyk. Je nás Já se tady na ně hejno. podívám a jenom nedám vám ani jednu. No jo, roníme intimidation. Kurva! Hele, já jsem si tím blbě, pro tebe docela vznikl důvodu, máš být strašidelný. Ty máš být ten děsivý huhák, teď se ti to nějak nedaří. Vím třeba, jaký maso má Fenrir jako nejradši. Jako, nebo jaký druh spíš masa. Různý. Roníme historiček. Okay. Taky můžeš, Akiro, jak se tam přisral s Fenrir. Ty jsi hned vedle takového velice nemoc jako happy vypadajícího Murdaka. Jestli chceš, můžeš tohohle vlka probudit a dát Fenrirovi výhodu na to, aby zastrašil ty ty bobáky. Tak jo, 19. to udělám. Má rád nejradši nějaké exotické. Dračí, owlbearské, maso, které se tak nesežené a takové. Vytahuju ze svého baťohu nějaký maso z nějakého druhu, který skoro už ani neexistuje. Máš rations? Co tam bude? Takhle, máš tam jen koření. Mám tam i korení, mám všechno. Udělám vám pečinku, jestli chcete. Vlci tě vůbec neposlouchají, protože ti nerozumí. Já nevím. Fenrir překlady. Akiro, ty probouzíš Murdaka. Murdak okamžitě jde, kámo, jako čmuchá, že I feel disturbance in my family, I'm gonna kill now. A Murdak se vrhá k Fenrirovi. Zkusím starší. Murdak se očividně naučil něco sám od sebe. Murdak má natural 20. Takže Svenry, ty jenom vidíš, jak tvůj vlčí kamarád, tvá family, jenom zavrčí zpátky a jenom, že straťte se, poslové, tohle je moje rodina. Žádnou slepici vám nevydám. Jestli chcete přijít o krk, tak si přistupte blíž. Já vás velice rád podám vaší alfě. Kša! A takhle se rozutečou ještě dva. A Murdak takhle, kámo, ten shit eating grin dá na Fenrira a jenom, že Já se na to podívám a jenom já to seru, já jdu do důchodu. Už věk máš, tak můžeš. Ach jo. Murdak je samozřejmě poblíže. A jdete zpátky, jdete spát, of course. Potom ble creepy as fucking come through. A jo, vy se probudíte. Všichni si, jo, už tam měl tak, Vivian, a.k.a. Danoušku, ty si dej jaký long rest, of course. Jo. A probouzíte se ráno. Díky bohu. Celý nějak jako u sebe, no. A jo? Ti, co spali, ani neví, že se něco v noci stalo. Takže GG. Dobrá,
Jaký máš Sven postři? Jo. Sven provozí se jako první. Kvůli tomu, že se ani potom, jak si nemohl zastrašit ty vlky, nemohl spát. Bylo to hrozně cringe. A zase si radši ti pomohla family. I have still depression. Yes. A když se probudíš, tak se probudí samozřejmě Vivian, která je vedle tebe. A probudí se zbytek krom Laily, která si válí šuky. Já hnedka po ránu posílám message Ovinovi. Co mu posíláš? Už si zašpásoval dost, přijď s kámoškou sem. Ovin ti zatím neodpoví. Anyway. Vy se proberete a tady přichází taková ta věc. Když si chcete dát snídani, nemáte už v karavanu ani drobek masa. Já si vytahuji své maso. Máš jen koření a chleba. Jo, já si vytahuji všechno. Tak si vymáš jedny rations z tvého batohu. Slunce. To samý uděláte to. Vivian taky si odeber všechny rations. Dane, z inventáře. Jo. A Kiera taky. Pokud nějaký má. No. Taky si to odebereš, jo? Mlemíku. Nebe. Najíte se z posledních věcí, co vůbec máte. A jste bez jídla. Je to fakt špatná situace. Hlavně, ti co spali, je to divný, jako tady mělo být jídlo, ale už tady není. Kde je? Ale to je vedlejší. Z Fenrire, jak je Baťa? Paťo, Ano? ty vidíš, že přijde Aulin, ale je smutný. Přijdu za ním, ano. Co pak, kamaráde? Nechtěla jít s náma? No, on ti neodpovídá, prostě jen kouká dolů do sněhu a jde k tomu vozu. Rovni mi medicine check. Jedenáct. Má takový, má příšerně takový špinavý kožich. I od krve. Já k němu přijdu a jenom, co se děje, kamaráde? On neodpovídá. Slyší tě, ale vypadá to, že ho něco asi dostal. Nebo jako nevypadá nějak zranění nebo něco, ale vypadá spíš zranění jako vevnitř. Já k němu přijdu, až ďuchnu do něj jenom. Když mi řekneš, co se stalo, tak mi to taky dost pomůže. Persuasion? Nebo animal handling, je to na tobě. 12. Ale jo. On ti poví basically něco, co tě zachladí u srdce. Hned potom, jak ti poslal tu message, tak je vypátrala ten velký ještěr a zemřela mu ta jeho druhá polovička. Jídlo. A on musel utéct, protože jinak by umřel. A celou noc se nevracel kvůli tomu, že se snažil ty bestii utéct jako na jiný různý místa, protože nechtěl navést jí jako
za váma, takže nepovedlo se mu to, ale málem byl zabit, musel se schovat a přespat na pokraji smrti v nějaký takový díře jako ve skále a pak přijít takže řekněme ti to prostě smutnějc, trošku v takovém až depresivním tónu. A pak si schová takhle hlavu do svých tlap a prostě nic neříká. Podívám se na ostatní a jenom změna plánu. Pokud tu skurvenou ještěrku potkáme, žádný kamaráčovty s ní nebudou. Takže jestli s ní můžu udělat z večery? Kouknu se Letárii přímo hluboce do očí a jenom, jestli ji zabijem, můžeš s ní udělat celý bufet. Jo. Lefario, cítíš se determinovaně zabít něco živýho. A velký reaktorák, of course. Vydala si tam úplně příbož. Že hej, pánev. Jo. Jak moucha prostě si dám mnu ručičky. Yep. Anyway, Vivian, máš nějaké otázky, of course? Jsi pořád splnovaná? Jste pořád v té stejné jeskyni, v té průrvy. Máš kapku zamražený jako všechno, což trošku jako nastydla. Ale Svenrir vypadá, že chce něco zabít a trošku tě to zajímá, of course. Layla spí, Lefaria má hlad a Kira prostě chilluje. Prostě vibe. Já se kouknu na to shledry, ale jenom. Kam zmizela ta věc, jak na nás běžela? Odešla, protože nás nemohla zabít. Oh. Makes sense. A podívám se na ní a jenom. Ale teď zabijeme my ji. Konečně. To mi tak chybělo. Můžu ji najít. Já se jenom zeptám, my spíš teďka první vyřešíme toho medvěda. Jdem zpátky. Nazdar! Pošli z toho hodně. Já jsem docházel, šel jsem něco o nějaký změně v plánu, či co, takže nevím, co šlo. Lyle, ty se teďkom probudíš, of course. Like it in the boys. Slyšíš nasranýho Svenrira venku. Já se tam probudím, protože si oči, jenomže... No co jsem přišla? Vylezu ven. You are outside. No tak. Já jenom nevím, asi... Nevím. A budeme je to zabíjet. Výborně. Už bych docela ochutnala nějakou krev. Ej, Spenrere, nebo ej, Strejdo, proč jsme banda psychopatů tady? Ty Protože nevím, nás- já jsem Leopard. Protože nás dal dohromady osud. O to bych pochybovala. Ale když si to myslíš. Já přijdu Klasickou nás já to přijdu k té Lyle a pochčuju jí. Počkej, nemůžeš. Was that a piece of 87? Hele,
Ale kdy to puchtal jsi to sám, no. Asi tak, vole. Fenrere, přeběž bouly, pohčeš, level. Já se na ní podívám a jenom to mám, abych tě nestratil. Ty jsi bílá a ztratíš se v tom sněhu. Mhm. Tak pardon, ale jako v tomhletom smradu se nestratím nikomu. A jenom přijdu k té Vivian a dám jí ruku na rameno a jenom návnada. Ne, Oh. ne, já chci být tam hledal. A tentokrát, a tentokrát, prosím, žádný rodičovský, hele, já jsem dost stará na to, já vím, že máš ochranářské instinktky, ale mě trošičku jebe a potřebuji něco zabít. Mezitím Lifár slyšíte z toho nejmenšího člena naší skupiny. A je hladík. Extrémní hlad. Já mám jedno maso v baglu ještě furt. Jestli budete... Ne, už jsem snědla. Aha. Na snídani. Dej si všechny rations pryč. Vy už Ty nemáte vole, já jsem právě žádný rations. Už se Takže vám teď přišli došli. survival, ty vole. Koho sníme jako prvního? Takže kde je ta mrtva toho Alobera? Kámo. Kde pak je? Z Fenrire ty máš fucking trošku anger. Na to, co to řekla. Ale nejspíš Na koho? Housku. Přeběž na dítě. Hele, buď to seš ty, nebo ta mrtvola, jakoby. Vyber si. Já jenom za sebe, hele prčku, nic se dělat nebude. Tady chudák Ovin, tak já to pěkně bídně. To seš ty. Drak, nechci kousnout, vylámek si zuby. Já to velmi ráda zkusím a úplně se k němu přibližuju a jdu si kousnout jeho ocasu. Mluvil do ocasu, ty vole. Kámo. Ocas Mám jinak máš scaly, čili Lifário mi jenom strength saving? Asi? Já se vykousnu zuby, já už to vidím. Zuby pápa. Kamo Borka bude jak takový ty typický starý animáky. 22. Borka bude mít klapáky, ty vole. 22. Naturální 20. Ty do toho kousneš a vypadne ti, Zuby jsou pryč. vypadne ti jenom jeden zub. Je to tvůj oblíbený tesak. Stejně jako minule, když mi vypadl tam ten zub, tak zase beru tady ten, hezky ho tam zase naru zpátky. Moc ti to Jak nejde. minule to dělám úplně. Chce to lepidlo. Otáčím ho prostě tím tesákem a naru ho naspátek, víš jak? Raní mi, I guess, medicine. Nejvíc medicína na celém světě. 21. Jo, naruješ ho tam zpátky, bolí to trošku, to krvácí, ale je to v pohodě. Navadí, oblíznu si krev. No, chutá ti to. Velmi dobrý, dala bych si ještě. Můžu si přidat? Dělej, kousej jak chceš. A já mi nastavím ten ocas. Ocelý ústa později. Tam všechny ty vole. Litario, jsou tam zaseklý ty zuby na tom ocasu jako staří lidi, když mají fucking ty fake zuby. Říkám, vole, že má klapáky Borka. Laborka. Vivien máš zuby na ocasu. Prostě zpátky, prostě vracím. Přeberu moje. Já věřím, Hezky do zuby. že teďka bude znít jak ten Herbert z toho z Family Guy. Kluši, co děláš v sklepě? Vivien teďka hraje Forest, protože zuby ve Forestu zvyšují damage. Dobrý. Anyway, ty se tam Lefáro takhle nacucneš nějak zpátky, máš nevýhodu na papání něčeho, co se hejbe. Ne, Jakože to není mrtvý. ne. Je šance, že to ztratíš. Teda piču. Yep.
No, Já najdu dalšího kouzelníka, aby mi to napravil. Stejně jako minule. Já mám healing, ale to asi fungovat nebude, co? Teoreticky, ale musel by to být dobrý. Dost Já mám dobrý healing potion tak maximálně. To nepomůže. Potřebuji znovu zpátky svého kouzelníka, kde mám na něj číslo. Vytahuju tam někde. Mezi ne. zápisničku, že? Tak jaký číslo to bylo? Nemáš sending stone. Jsi dítě. Ti ho ještě nedali rodiče. Tak já ji zkusím ty zuby přitentovat Cure Woundem. Mezi tím, co oni to dělají, tak co dělá Vivian, Fenderin a Já, Kira? já ho zastavím, tu Lailu. Když Jo. si zastaví, tak ona je fakt jako žlutá. A smrdí to jako chtanky, no. Prej, Takže to ne, nechci. nelečí, proč? Byla to její vina, až za tu vinu platí. Hm. Co Byla jsi, taky vina. rodič? A jo. Vykouknu to dítě, že jo. Hele, my ji potřebujeme, její zuby jsou dobrá zbraň. Jo, na rozdíl od tebe má aspoň tesáky. Kámo, Pořádný. Já se Ona jenom má zase- kouknu na ní. ona- A jenom, ona má zase- Já vím. chceš vykousnout hrdlo teď? Eliško, připomeň mi na konci nebo někdy jako zítra, ať ti udělám custom weapon. Zuby! Já tam Baj. mám bite, já jsem si je udělala. A To nevíš. Ona má- a jo, už vím. Je tam mám. A já jenom, Já si pamatuju. já se na ní podívám. Jo, a ona je zase plnoletá a má naturální armor. Jenom jí zaklepu na ty šupiny. Takže neser. A A zapadni. já chci srát. Tak já zapadávám do sněhu. Já Smuzne. taky. Já vedle ní zkusím šipku, jak to bývá taková ta liška meme. Že bude Jo. Dělali. skočíš šipku a čistíš se. Dáváš si ranní Jo. koupel. Jo. Čekám jenom, Už- že to uděláš a narveš prostě třeba do kamene. Nebo někam. Kámo. Moment. Si udělej mu to jednou. Nedávej mu nápady, jak mě terorizují. Ty skočíš do sněhu, ale není tam kamen. Je tam klacek. Kam jsi v jeskyni a skáčeš do sněhu, tam někde musí být podlaha. Je tam podlaha, Nemůže být tolik sněhu. jako, ale jakž takž, tak na půlku těla seš tam ve sněhu. Je tam podlaha. Kryto, mrt. Jo, taky bude bez zubu, ha. Dej si 1D, ten jeden podlaha damage. Takže jedno hápko dolů, OK. Yes. To je v pohodě. Jednu podlaha damage. Já potom vylezu, jenom že výborně jsem čistá a teď pojď sem ty, čapnu jí prostě za ruku, jak prostě nasraná máma a dám jí healing. Potřebuješ teda dost dobrý healing, tak si rovní healing. Já nevím, ale který ty vole. Healing Balls nebo Cure Wounds? Určitě healing word nebude se tak, aby si atačnul všechny její zuby. Ještě rád nerozuměl jsem. Nebude to dostatek, aby si atačnul všechny ty její zuby. Takže Cure Wounds. Takže to chce Dobré. cure wounds, no. Takže I cast, know. Ho. hopa, No jo. a máme to za 6 healing. Vyhýluje ti to spodní zuby. Nějaký tesáky mám. Yes. Dobrý. Sven jde jako jsi řidič, tak co plánuješ? Atentát, teda. No, atentát. To se mi Jako- páči. No, já bych něco řekl, ale nemůžu. Já to musím pak to vyplípovat, jo, bacha. Prostě Plánuju začnu vystupívání atentát na používat prostě svou která blík. zabila mému kamarádovi jeho ženu. Nice. Jo. Ne, samozřejmě máte teda toho medvěda ten quest a zároveň máte teda teď side quest zabít tu ještěrku. No, A ještě další quest najít Orbita s Manatikem. Jo? Jo, by the way, zkouším posílat message Manatikovi. Aha. V tomhle tom je tady špatný signál. Cítíš tam, jestli došáhne tak jenom polovinu.
OK, tak zkouším teda to. Vyjdu ven z jeskyně a zkouším to znovu. Možná to bude chtít na nějaký prostranství. Tyhle zdi jsou očividně z jako materiálu, který ruší signál message. Zapamatoval jsem si, by the way, zapamatoval jsem si zápach té bestie. A já se na to rolnu, jestli nějak mu dělá. Jako dost. Spíš si cítil, co jedla, čili ryby, maso, owlberry a to ostatní. Dobrý, tak stačí se v horách řídit smradem ryb. Dovede ho to na nebačku vesnicu. Jo, když to říkáš straight no, tak to bude jednoduchý, no. Znělo to ironicky? Jo? Já se podívám na Vivien a jenom. Úplně všechno tady smrdí rybama v horách, viď? Úplně běžně. Úplně normálka. Pecka, viď? Jo! Jo, dokonce i já! A to jsem ženat, mám jako něco co říkat. Je hodně bájí. Sven přemýšlí, jestli má psychický damage nebo nemá psychický damage. Já se na to rolnu. Ne? Dej si 5 mental damage a physical. A co jako ta Akira, ty vole, to jako dneska nepremává, nebo co? Akira čile. Akira nás má v piči. Akira má Tam sedí fredky, a to je že spokojená. popcorn. Yes. Kolik říkal? 5 damage? Nebo 6? Jo, 5. 5. Sven se na ní podívá a jenom celá máma. Ježí Kriste. Ale bože, my tady tak chcípeme. No nic! Já dítě díky za zuby. Aspoň můžu po někom švát to samo bude to víc bolet. Pojď zač. Užij si. Mě nezve. Kdyby to ty jsi mi dal teďka tak debilní nápad. Já to zrealizuju. Jo, to já umím. Víš co, debil pozná debilní nápady. Ej, jo! Páťo se postaral. Nech mě být, mám existenciální krizi. Fuck you mean? Já jenom. No, tak jdeme už na ten lov, alebo tady budeme si všichni nebo a jo. Nebo ty, Svenile, se budeš honit v kruhu tady. Já jsem chtěl říct něco jiného, ale jsme jinak všichni ženy. Takže je to peklo. No právě. Hele, To jako... chtělo by to víc chlapů. Pane bože, já mluvím jak moje matka. Ano. Akorát, že narobí. A jo, dobrý, jsou safe. Mezi v úplně jiné zemi, v úplně jiné mapě, v úplně jiném království se probudí Lalisa a jenomže má dcera se mění vo mně. Nice. Anyway, jdeme zpátky, kamera se vrací, těláky daleko přes moře, přes bohy, flakne Zeusovi Zboj. a všechno možný. A šťouchne jí toho Thora s fucking studně a pak pokračuje zpátky na hrdiny. Kameraman největší boler na světě. Yes. True. Yes. Ne. Prej nevím, jak to stíhám, ale stíhám. Zaslouží si ocenění. Nebo je dávám mu 0,00 peněz za hodinu. Chudák. Komu to nejde do mínusu teda. Tak Kamo kameraman zaplatil to drahou letenku a jenom fuck. Yes. Víc životní úspory jsou pryč.
Ježiš. Dobrá, pokračujeme. Vivien, ty víš, že jste jeli špatnou stranou. A určitě jste jeli velice špatně. Protože za tímto průsmykem je velikánská pustina ničeho než jako malý, takový jako schcíplý lesy. A rolní mi historiček specificky, co ti ten Méďa říkal. Bla, zachraňte děti, bla. Nepamatuješ si už, kudy jste měli jet vůbec. Nemáš pádu. Jo, bla, zachraňte děti, bla. Svenere, ty jsi takhle odkázal. Pamatuješ si tak aspoň začátek, že máte jet kolem něčeho, ale... Hned kolem stromu na... někam. Teď to najdu. Tak určitě. Ale i ty víš, že to je špatně a Vivien má jenom paměť zamrzlé kostky ledu, která má v sobě rybičku. No v prdeli. Nepamatuju si já, co říkal ten medvěd, nebo... Ty jsi právě odcházel, ty jsi nasral na Vivien, takže nevíš kudy jako jít. My to už sípneme. Buď pozitivní. Já to to mám říkáš ty vole. u stromu na jih. Nebo kolem stromu na jih. Ale nevím, jestli to je dobře. Já jako Larisa udělám první Není šílenou věc, co mě napadne. Oblíknu se a jdu hledat tu bestii. Jdem. Hele, já jenom vyběhnu za ně jenom, že hele, když jdeš do sraček, můžu taky? Ale jo. Pořád smrdíš po chcankách, jiný odér ho možná zmátne. Jsem se koupal. Tak pojď, Subinko, jdeme. Kam se vydáváte, lidičky? Vydáváme se ven a třeba buď to najdem tu bestii, anebo najdem ten směr té cesty. Takhle. Já vám ukážu, jak ten vlastně, jak ta lokace, kde se právě nachází, to vůbec vypadá. Protože mám pro vás skvělou věc jménem mapka. Jaký je mapka? Máte to v mapka channelu? Tady je ten průsmyk. A vy jste jakoby na levé straně v prostředku, tam je ta jeskyně. Takže buď můžete nahoře, kde ta bestie právě byla, nebo tím menším průsmykem, kudy jste přijeli jakoby dolů. Hiro, pojď sem! Já? Je tu někdo jiný, která se jmenuje Akira? Tě rozuměl Hiro, tak se stav nějak. Ten Shadow Puppet, ty vole, v tom éteru, že ho. Anyway. Tak to je Já jsem slyšel Teďka mám plán. Vydař mi nahoru. Vaš křídla se jedněj lítající bytost, co tu máme, lidi mě vyhoď. Co z toho budu mít na... Já se na seru vezmu Lailu a brsknu jí do nebe. Wow. OK. Rolni mi klasický strength. Ale A stejno- ne, on švihá kočkou. Já vím. Kiedy to rolníme acrobatics. Akrobatics. Ty vole, zrovna na tohle nemám proficiency. No, jasný. Pohřeb A bude. předtím, než ji hodím, tak řeknu buď užitečná. Jít. Dobře. Kámo, já si představuju takovou scénu ze Simpsonu, jak tam je ta kočkovka
Jo, A jak ten tam Homer- skočí přes ten Simpsonův barák. A ten Homer si Že myslí, nepustíte ten barák. že ne! Jo, Vezme Lailu, udělá z ní fucking kočku a Já švihne už jsem jí, počta, ty vole. já vím, švihne z ní tak silně, že ti Lailo vypadne dítě a spadne přímo do ruky Svenrida. Bohu. Kámo to, takhle Cassie jenom koukne na Svenrida a jenom je jej, zprostý stranda, jippie. Já jí pohladím na té šersti jakoby ve vlasech a jenom drž piču. Jedí taký. Zaleze ti do vlasu. Basically do místa, kde zalezla poprvé, kdy tě potkala. Anyway, Kirito, ty letíš extrémně nestabilně. Ty letíš jako vyděšený fucking klubku neštěstí. Ty si začneš dělat backflipy a Patriku, ty si hodil Kirita tak silně, že on letí úplně do píče. Takže vy vidíte, jak hod kočkou letí a pak takhle mrt o větev, mrt o druhou, mrt o další. O každý strom se mrdne doslova, jak je tam na té mapě. Doslova jako pinball machine. To je právě vynázval pinball. Ano. Jo. Počkej, říkáš o stromy, takže to je ta část na té pravé straně? Ano, pokud mý strany, tak jo. Kde to ještě nevím, že že umím. Anyway, jo, ty tam... Sakra, někdo bývá. Chviličku. Tak, já jsem Emily. zpátky. Jo, Emily. Nemluvte tady o někom, kdo není v kampaní. Anyway, Tak my ji tam přidáme. Tak Amo. určitě. Tahle Dimitřičku vypadá tak popíčí. Ježiš. Děkuji. Lalo, ty tam přistaneš a dostaneš samozřejmě docela malinko damage, ano. Jenom si potřebuji hodit pár kostičkama. Kurva, pár kostičkama. Jo, potřebuji víc D4. Fuck you mean? Nic. Kluci, nic. Je muzika. Pár kostiček. Samozřejmě. Bojí se toho zvuku. Aha. 1, 2, 3, 59. Lilo, dej si 19 storm damage. Fuck you mean? Díky bohu, že spadneš na všechny 4. Aspoň něco. Ale tvůj kožich je úplně zmuchlaný, máš ty vole Já mám různě, 10 hacek, já skoro to stojí. máš porvaný oblečení, vypadáš jako chuchvalec, mokrý kočky. A trošku se ti motá hlava. Hergot, chvilku. Počkej, Tak, jak to do bylo? třetí, co šel, Kasino. dobrého. Špatnej? Tak, Oh, Let's go gambling. let's go. pokračujeme. Žádný gambling, tady jsme v Norsku. Gambling děláš v hospodě. To musí být taky gambling. Kostičky. Jo, je. Jo, kostičky. Pokračujeme. Lilo, jsi docela v mentálním institutu, to je co? No, dostal Já jsi se pěkně, sbírám. do čumáku, no. Mám 10 hápek. Já se sbírám, Ano. a jenomže... Jen počkej, ty hajzle. Je mi jedno, že jsi větší jak já. Já tě rozkopu. To řekneš, a jakož je tam ozvěna rolně mi... Hej. Dobrá. Jiná odpočívala, nech chtějí být. To bylo. Nic mi neroluje, hele. Lilo, ty to řekneš a ono se to ozve, jako ozvěna, že počkej. Svenere, ty to slyšíš.
Ze zdola. Kamo, ale já to říkám potichu, ty vole, já to říkám jak kdyby pro sebe, chápeš? Já vím, To říkám, ale jak ti furt zvoní v hlavě, tak to omenem řekneš na hlas. Jo. That makes sense. Takže Jen počkej. vidíš, jak Trošku tě... zkusit. Slyšíte Jen počkej, všichni, slyšíte všichni, jak šitolkuje z Fenrira. Já se na něj kouknu jenom, hoď mě tam. Hej, já jen Vivian čapnu za flíger, ano. Rolíme 2 strength check. Prosím málo. Dámy a pánové, držte mi palce. Držím pohodu. Kámo, ty vole, na to, ty chceš hodit Vivian, ale z nějakého důvodu ti nejdou šupnou záda. Že- Kočka byla očividně lehčí než Vivian. Počkej, mají do té kostky, vole, logicky jsem. 8 damage si dej za stáří. Tak. Ale i tak jako švihneš s Vivian akorát do jako, do tak, jako dopředu. Ne do výšky, ale dopředu. Mrdneš jí tak silně dopředu, že je zabořená ve sněhu. A je vidět čouhat jenom fucking ocas. Ten periskop z toho zasuže. Robi, dovolíš mi z toho vyskočit? Rolní mi survival. Špinavá. Jo, tvůj ocas se používá jako sněhová lopata. Pomalu se z toho dostaneš. Já vyskočím a poprvé se zachovám jak dítě. To bylo úžasný, ještě jednou! Pane bože. Svene, narovnáš si záda, cítíš se dobře. Ale zároveň je to na tebe, jestli chceš hodit zase s Vivian. Co? Chceš hodit s Vivian znova? Jo, hodím s ní znova. Rodíme další strength check. Critic fail. 14. Vivian, ty letíš, ale nedoletíš, doletíš, kamo, Lélo, ty vidíš, jak letí Vivian nahoru. Doslova se na usmívá, že I'm about to kill you now, ale nedoletí, rolní mi acrobatics, Dane. Špinavá 20. Ok, ty, Dane, ty letíš, ale už začínáš ztrácet altitude. Ty se takhle zachytneš drápy a prostě jako za tu skálu seš 20 feetů pod Kiritem. Pod Kiritem, Jo. já vyšperám úplně nahoru k těm stromům. Rolní mi acrobatics. Já si odskočím, hned jsem tu. Proč teď? Okay. Kritik. Protože močák Ne. nepočká, ty vole. Ne, počká, zašpendli to. Hajzle. Anyway, Tak já počkám. Tak rychle. Cenko, že jsem přes hubu. ne, rychle. Utíkej. Zdrhej. Anyway, ty špláš tak dobře, Dane, že uděláš backflip, když už špláš nahoru. Teď jak tam budu, tak se rozhlídnu. Vidíš naježenou kočku a oblasti. Různě daleko, vše daleko, do mi persuasion. Teda perception. Perception. Hele, 10. seš velice vysoko, ale vidíš sníh, hodně sněhu. Jo, tamhle ten sníh taky. Tenhle strom, vedle kterého stojíš. Ta veverka, která vám je na té větviaču a ukázala ti fakáče. Jo, jako prostě sníh, no. Hodně sněhu. Já to udělám následovně.
Pojďte se kouknout do sněhu, jestli tam neuvidím nějaký stopy po té bestii. Tak jsem tady. Nazdar. Vedle tebe je teda určité bezpečí Vivien. Ještě jednou. Vedle tebe je Vivien. Kedy to? Co děláš? Vyšplhal tam a dělá backflip. Já se na ní podívám a jenom, že když vlastně mě zabít, nebo mi chceš pomoct? Dneska. A já bych se Dobře. nedivil, kdyby řekla, že ano. Že yes. Dneska mám z nějakého důvodu dobrou náladu, takže mám chuť po krvi jen po nepřátelích, ne po tobě. Zatím. Tak Užívej. to máme stejně. A to se uvidí v příští epizodě určitě.